Co? To není možný. Copak i on je po smrti? Měl autohavárku. Upřímnou soustrast, paní Šolcová. Měli jsme Ivana opravdu rádi. Oni mě taky upřímně. Pojďte dál, ne, pojďte, no aspoň na chvilku. Ne, děkuju vám, jste moc hodný, ale až někdy jindy. Je nám to upřímně líto. A přijďte. Ženská, jsme zase svobodní! Ježiš, Adam, no od lidi, pocím! To chce panáka! Ahoj! Ahoj, ale mě hubota, mať. Můžem popojet, pojď. Takhle se rapido veledně scákám. No proč nemáš něco proti tomu? Jsem člověk! Kolik tam v sobě máte? 2 deci soudruhů, jsem člověk! Prosím vás, po 2 decích.